Krucinál. Hned na začátku, tyjo. No to by tě praštilo tohleto. Prdele. Kde mám dveře? Tady nebyly dveře. To není můj baráček, počkat. Aha, já jsem se tu ještě pořádně neubytoval. Jo. Takže dobrý den, dámy a pánové. Tohle je druhý díl ze hry Seven Days to Die. A hledáme baráček. A jak tak koukám, tak jsem si asi vybral tenhle. Takže v tom jdem pokračovat. Už jsem to dlouho nehrál. Nebo teda ten svůj svět jsem dlouho nehrál. Takže to trochu uklidíme. Podíváme se, co tu všecko máme. A hned to zničili. Jej, Marho. Tak, co pak nám padlo? Docela fajné věci nám popadaly. Tak, ale my musíme se tady nejdřív porozhlédnout. Co tu je za zajímavé věci? A, tady nějaký papu. Ňami. Tak. A máme tu nějaký čestky, které budeme moct využít. Nějaký, který se využít nedají. Kávovar, miluju, když je tady kávovar, super. Tak, nejdřív se tady ale musíme porozhlédnout a pořádně to tu vyklidit, aby tu nezůstali žádní zombáci. No heleju, no ty čo tu robíš? Lup. Máme tu i nějaký basic zabezpečení. Že bych nasral tamhle toho chumája, tak se zabije sám. O, to je taky moc fajné. A ty se koukám, nehodláš jen tak nasrat. Tak, tudma se dostaneme k nějakému dalšímu chumájovi. Dobrá. Jo, tady se dostanu k tobě. O, tamhle je auko. Hauko, zůstaň tam hajat zatím. Chilluj. Tak. Já počkám, až se mi vrátí veškerá stamina. Tak. A jdem na Hauka. No tak, pojď. Dobraš. Je to strašně nepříjemný, ten Hauko. Jo. To je jedna z věcí, kterou na té hře nemám rád, jakože to zvířátko je fakt znetuřený. A nevím, proč mi to hrozně nepříjemný, na rozdíl od těch jakože lidí. No. Tak. Nějaký schnilý maso z něj popadá. Dobrý. Tady nám taky něco dá. Tady koukám, se zatím nedostanem, to když tak potom. Nejdřív to tady musím vylútit, vyklidit, zkontrolovat, jestli tu není žádný nepěkný kamarád. Tak, až zkontroluji, že tu nejsou žádní nepěkní kamarádi, tak se můžem posunout. Ten hádám půjde asi tady na tohle. Tak jo, tohle zničíme teda. No a začneme teda s přípravama. Prvně si teda přesunu všechny věci, což mě teď připomnělo, že jsem vlastně si nezapčasovač ještě. Takže než se tady chalan provrtá, tak si ho zapnem. Je zajímavý, že teď takovouhle díru už projít nemůže, to je troška chyba. Malinká. Nevadí. Trošku ti pomůžu. Tak. Ještě tak jedna nebo dvě rány a je to. Tady by mohla být výborná voda. Ten barák je docela velký. Mohlo by tu být i pár jako dalších věcí. Uvidíme. O, oh, nice. Antibiotika.
To je jedna z věcí, které jsou fakt fajn mít, protože když je máš, tak máš mnohem větší šanci na přežití. A teď jako, kam to mám brůcit? Boha. Tak tohle zežerem. Tak. Jsem infikovaný, nevím z čeho. To mě jako infikovalo to jídlo? Byl ten hauko. Těžko říct. A výborně. A tohle rozeberem. Jo, a tady jsme už zase za tímhle, kde jsme byli. Tak jo. Takže se vrátíme zase nahoru tady po schodících. A začneme s výbavama. Takže prvně si tady odložím věci. Hezky to nějak rozstřídíme. Tady bych mohl dát, je to na začátku jakoby u ledničky, takže tam budem dávat žrádlo. A vodu prozatím. Tak, nad tím máme tadyhle tu menší poličku, tam bych dával léky. Takhle pěkně, ještě nějaký mám. Tohle je lék, jo, vidíš, tohle to jsem tam ještě nedal. Tak, tady je další čestka, tam budu dávat tadyhle ty special předměty zatím. Kterým pak udělám samozřejmě special jako místo pro ně, abych to měl víc rozdělený. Tak, hned tady na začátku do dřezu, a tam je málo místa, tak sem budu dávat common věci, jako je štěrk, kamení, takový ty věci na stavění a tak. Tady sem budu dávat teda kytičky, nebo zatím tam budu dávat jako nějaký věci, když tak později to nějak upravíme. Tady, no nevím, tohle to zničím, to se mně tu nelíbí. Tady máme ještě volno, že jo. Tady budem dávat peňážky, nebo peňážky dám do dřezu. Peňážky dám pod dřez teda. Tady máme ještě hamy papy, sem dám ještě toto. Tady máme ty léčiva, že sem dám ještě tohle. Komodici mám tady, že jo, takže i dřevo, papír, tohle. Jdeš sem? Asi ne. Tak, ještě tohle. Tady budeme dávat nábojnice. Tam jsem rucil tam ty věcičky. Ne? Tady? Ne, tady. Ne, tady. A. Takže zbraně a nábojnice budeme dávat tam. To je taky zbraň. Tohle je munice. A tohle to jsou jakože special věci. Kamže jsem to chtěl dát sem. Tak. A už jde. To vydržel dlouho teda. Tak ještě tohle. A tohle musíme placenout. Počkej, ještě tohle si odložím. A tohle. A hned potom se pustíme do nějakých dalších věcí. Tohle si dám asi sem. Tak, tohle to dám do ric. Tak, tohle bych zničil. Tohle bych zničil. A tady jsou nějaký věci ještě. Tohle to zničíme. Tohle zničíme. Ten nám úplně naprd. Tak. A můžeme si dojít pro naše věci, které jsme nechali zde. Tam, přesně tímhletím směrem. A pak začneme rubat dřevo a kamení, aby jsme mohli trošku efektivněji hodit nějaký základní zabezpečení. Takže za chvíli tu máme noc a já jsem si akorát našel přístřeší, ještě jsem ho nezabezpečil, takže to je jedna z mála věcí, která mě zatím docela trigruje. Tak, tady si tohle všecko teda vezmem a
Nemůžu to sebrat, tak to nechám. Nepotřebuju teď to urgentně vzít sebou. Teď jsem vyčerpaný. Proč jdeš na mě, když jsem vyčerpaný? Stejně umřeš. Se mě to seká, jo. Nějaký lagíky mám malý. Tak. Mám hlad? Ech, v prdeli. Nevadí, hned si uděláme nějaký ňami-ňami. Tady prohlídneme barel. I druhý barel. Tady je nějaká osada, ohrada, cosi. Ale předpokládám, že tam taky nikdo nežije. Jo, počkej. Aha. Jo, já jsem šel úplně kamínem. Nevadí. Ještě, že tam mám ten spacák, jinak bych vůbec netušil, kde jsem se vlastně usídlil. Což budu muset taky hned napravit, samozřejmě. Tak. Tady předpokládám, ano. Výborně, takže si to tady uložíme, ať ten náš domeček opět zase nestratíme. Uložit dům. Super. Tak, mám u sebe nějaký dřevo, ono moc ne teda, ale na ty dřevěné dveře by to mělo snad stačit. Jo, tak. Tak. Bezva. No a jdem tu uložit teda další věci, které samozřejmě sem nebudu moc dát všecky. Tak. Zde mám haminami, takže sem dám i zbytek haminami. Dám sem i tohle. Tak, mám tu gamerskou židli, takže tu taky někam dám pěkně hezky. Tady třeba ke stolíku. Tak, nádherná. Nádherná. Co je tady? No, docela dobrý, odpadky zničíme. Chceme tu žít v čistotě. Není tady náhodou zatím něco? Není. Škoda. Tak, ještě si vylepším dveře, aby byly železné. Tak. To je totiž mnohem bezpečnější. Tak, toto je munice, takže to frknem sem. Toto je pitíčko, takže to frknem sem. A tady máme nějaký zbytek pitíček, takže zase zbytek pitíček frknem taky sem. I tohle. Tak, a odsaď odeberem věci, které nejsou úplně běžná záležitost. A frknem sem zbytek věcí, které jsou běžná záležitost. Tak. Kam jsem frkty léčila? Tady, že léčilo sem. Tohle frknem sem. Tohle frknem sem. A sem dám, no kámen ne teda, sem dám zbytek těch věcí. Budem to muset potom nějak ještě trošku lépe zorganizovat. Tak. No a jdem narubat dřevo. Ať se můžem bránit. Jo, není tady něco v autě, jsem se nepodíval. Tam může být docela dobrý loot. No, zase až tak dobrý to není, ale... Voda. Tak. Zasekáme tady ten stromeček. Nádhera. A jdeme opravovat věci. Tento... Aha. Jo, tak to chce kámen. Teraz nemůžem, bráško. Teraz natáčám.
Víš? Já vím, že tebe to absolutně nezajímá a je tě to úplně uprdele, ale mě to uprdele není. Já si tady věnujem nějaké tvorbě a nějakému zlepšování se v určitých dovednostech a ty mě opět a zase zdržuješ tím, že chceš něco hrát. Ne, bráško, teď si nebudeme hrát. To zní docela zvláštně. Měl bych se nad sebou zamyslet. Tak. Uc. Mám nějaký skilly. Jo. Mohl bych si vylepšit skill na vyrábění věcí, jenže já už zas nevím, který ten skill to je. A horníka norníka už máme, tak by to teoreticky mělo jít. Tak počkej, já si zkusím postavit kámenů sekerů. Jo, hele, už budu mít druhou tu úroveň. Bezva, vyrobím si druhou úroveň sekerky. Tak, a tuhle zničíme. Tak, a i další věci jako, ne, to ne, to taky ne. Dobře, no, tak máme jenom lepší sekerku. To jde. Tak. Trošku tady opravíme ten zevnějšek. Tak. Upozornilo mě to na to, že je noc, ale jak možná nevíte, tak v této hře nebezpečná noc začíná až o půlnoci a trvá zhruba do jedné do rána. Kdy v tu dobu je možné potkat zombíky, kteří jsou, jak se patří, nasraní a budou na nás útočit s větší pílí a efektivitou a budou jim svítit oči. A těmto svítivě očivým zombíkům je dána schopnost rychlejšího pohybu a větší útočnosti. Takže v tu chvíli je velmi nebezpečné takovýho zombíka potkat nebo ho nasrat. Tak. A opravíme i tadyhle tu krásnou, co to je, garáž. Protože a jelikož bude možná jednoho dne využívaná na nějaké vozidlo. Teda pokud jednoho dne na tom budu tak dobře, že si budu moct to vozidlo poručit. Pořídit. Tak. Dostali jsme se na druhou stranu a můžeme toto vylutit. Zase se mi to seklo. Takže i zde bych to rád opravil a zamezil přístup některým neznámým hostům. A toto se mi tu nelíbí, takže to stěžím. Ještě tady opravím tu díru ve stropě, která se mi taktéž příliš nelíbí. Takže budu potřebovat další tyhle ty věci. A už nemám dřevo. To je taky velice napad. To jsem toho moc neopravil, abych pravdu řekl. O! Tolik jich vyrobit nepotřebuji. Dobrý. Tak. Tak, jakmile vlastně vylepšíte tadyhle ty jednoduchý dřevěný kostky na ty o něco lepší dřevěný kostky, tak už je nemůžete sundat a tím pádem vám nebude na podlaze svítit tadyhle, stisknete E pro sebrání a zároveň je potom o něco lepší i obrany schopnost toho té dané věci, takže je určitě dobrý to vylepšit, když je potom ta možnost. Ale tamhle se producíruje nějaká slečinka a tamhle je nějaký. Proč jdeš po čtyřech, ty vole? Co to je za divnýho zombáka? Ještě jenom ve spodním brádle. Jo, a vidíte, že je noc?
ty zombáci jsou pořád ještě jako... jako v pohoda je hoda, víš co, promenádujou se tady trošku. Sakra, kde jsem ho viděl? No, koukal jsem z okna, a to okno. A, zde. Jo, máme 23:32 a podívejte, zombíci jsou ještě úplně pohodě. Jsou ještě úplně normální, ale svítí jim oči. Jo, to znamená, že jsou o něco rychlejší. Jo. Malinko, já to mám snížený, takže neběžej, nesprintujou, jenom jsou v pokusu. A chytit od nich ránu v tuhle tu chvíli fakt nechceš. Jo, vidíš, že jim v podstatě neuniknu, aniž bych jako se tady o to nějak nesnažil. Jo, a tohle se mi rozbilo, to fakt se mi rozbilo v blbou chvíli a já koukám, nemám vůbec žádný dřevo. Jak je to možný? Jo, a z začátku, taky dokud nedosáhneš 6. levelu, tak je v podstatě úplně zbytečný řešit jako nějaký infekce nebo nějaký velký zranění nebo něco. Prostě umřeš. Nic ti to neveme, jo, nic tě to nestojí. Takže je mnohem jako rozumnější nějakou jako infekci nebo něco prostě řešit tak, že zemřeš, obětuješ se, než aby vlastně si spotřeboval antibiotika, které jsou poměrně drahý a je poměrně těžký jich dosáhnout. Jo, ty jsi divnej zombík! A ještě hopsa! Tohle zombíka jsem ještě neviděl. Takže jsem se s ním jako logicky chtěl setkat, ale úplně jsem netušil, že bude takhle těžký ho potkat. Jo, tak... jakmile uvidíš zombíka, který chodí po čtyřech, tak se k němu nepřibližuj. Tak tohle nebyla dobrá zkušenost. Nevadí. Jo, jak jsem říkal, žádná jako... penalizace. Jo. A tahle penalizace funguje do 6. úrovně. Tady to máš i napsaný. Je to úplně běžná věc, pokud se ti to někde jako nepřenastaví, nebo si to sám jako účelně nepřenastavíš. Nevím, jestli to jde vůbec přenastavit. Tak... to budeš tak mít. Ale já nemám vůbec žádný hento v obrany. Jsem netušil, že jsem tam ještě neles. Tak počkej, já si tady vemu někde. Kam jsem dal ty zbraně? A sem. Toto si zoberem. O! Co to vůbec je? Železný krumpáč. S krumpáčem se bude dobře těžit. Ty jo, furt tam je. Ještě se tady přišmařili další. Tak já nejdřív zabiju tebe. Vidíš, už jim nesvítějí oči? Už jsou v pohodě? Už je jedna ráno. Nebo půl jedný, jo? Už jim nesvítějí oči. Už nejsou tak nebezpeční. Jo. Takže na to pamatujte. Je úplně zbytečný chodit třeba, nevím, ve 3 ráno ven a do té doby se jako strcat někde, je prostě mnohem ekonomičtější využít tu noc i na nějaký sběr surovin nebo na něco. Tohle je fakt nepříjemný zombie. Jako nemá takovou výdrž, ale má ty vole extrémní atak. Oj! Bych se měl podívat, co to je za zombíka na fandom. Jak se jmenuje. To se pak mrknu. Tak tohle to využijem určitě, ten krumpáč. Bude mít možná větší efekt při sklízení kamenů nebo něčeho takového, než sekírkou to rubat. Kolik potřebuji na opravu? Aha, na to potřebuji repair kit. Na opravení tohohle věcu. A můžu si nějaký krumpáč vyrobit? Aha, na to je kovaný železo, jo. Ty vole, anebo potřebuji potom teda tenhle, no tak to je docela jako drahá věc. Toto radši budu kopat sekirkou teda, no. Nevadí, jdem se pustit dál do našeho opravování a zvelebování toho našeho bydlení.
O, co to je, pro boha. Plánek na reproduktor, nevadí, použijem to. Když to pravděpodobně nikdy nevyužiju. Tak, tohle to taky zrušíme, abych mohl ty dveře normálně odvírat. Jo, takže ta, jakoby dalo by se říct, duchařská hodinka, v který je vlastně hrozně nebezpečný chodit ven, je nebezpečný jako z toho, že ty zombíci jsou prostě nějakým způsobem víc aktivní, řekněme, jsou rychlejší, o něco silnější a tak dále, tak to je opravdu jenom od půlnoci do nějaký půl jedný, jo. Takže jakmile nedosáhneš půl jedný, tak v podstatě se nemusíš bát, že ti něco jako překvapí. Potom, když už máš za sebou těch prvních 7 dní, tak už je jako lepší se držet vůbec jako v noci nějakým způsobem za nějakýma dveřma nějaký obraně, ale nemusíš to vyloženě nějak jako přehánět. Takže tak. No hele, máme nějaký lepší botí. Odolnost proti chladu snížená. Aha, já mám nějaký, který mají menší odolnost proti horku, ale větší odolnost proti chladu. No dobře. Co máme tady? Úplný prd. Tady to je rozbitý, takže v tom nic není. Ale máme něco ve vaně. A něco v koši. Proč je kamení v koši, pro boha? Tak, zde máme nějakého kamaráda, no jasně. Ta dostala čapak. Tak, pojď. Nice. No, prober se. No, tyjo, to je děsný s tebou. O. Tak. No pěkně, máme tu i nějaký umění těžby, lucerny a helmy. Jo, proč ne? Tak, nějaký lůtík, no nic moc, ale dá se to. Tady samozřejmě nechci mít takovouhle díru nevzhlednou. Tak, co tu máme dál? Další loot! Nějaký elektrický součástky? No teda, tohle je moc pěkný plánek na omračovací obušek. A tohle je co? Průbojná munice. Jo, to se hodí, takovýhle věci. Co máme v chladničce? Pivo! Nice! Kost? Co dělá ve skříni kost? Radši se nebudu ptát. Tak, tady máme další věc. Nějaký working tools. No, pěkně. Yes. Jsou přesně věci, které teď v současné době nejvíc potřebuji. Nějaký písek. No, dobře. Co máme ve skřínce? Šaty. Sukně. Odolnost proti horku? No jasně, to. Sukně, že? Ale tak tu můžem prodat. Obchodníkovi. Sukně fakt nebudu nosit. O, ale tohle je moc pěkný. Moc toho tam teda nebylo, ale dobře. Nějaký palný zbraně, nebo nábojnice. Granát, no, nic moc. Co je toto? O, ale tohle je dobrý. A nějaký plánek k pokladu. Přečtem si ho. Přijmem to. A dostaneme úkol, v kterém můžeme najít jako pochladík.
Pokladík, treasure map. A kde? A tady. Lokalizujte poklad. A kde ho mám jako do prdele lokalizovat, prosím tě? Však to nikde neukazuje ten křížek. Nebo nějakou značku. Tady mám tohle. Přijmout úkol. Ukázat na mapě. Aha, ježiš, ale to je strašně daleko. To je hrozně mrtě daleko. Mně se to neukazuje totiž ani na kompase. Já si tam zkusím dát... takhle rychlou značku. Ty vole, 2,7 kilometrů! Ty boa. No dobře, no. Ale podívat bychom se tam mohli. Jasně, je to docela zajímavý. Ale nejdřív asi opravím tadyhle svůj baráček, řekněme. Vylutím tady další věc ještě. A pak se teprve můžeme bavit o nějakém hledání pokladu. Nebo co to je? No, to je zajímavý. Tohle jsem ještě nikdy nenašel. To může být zajímavá experience. Každopádně, už nám za 38 sekund končí časomíra. Takže to budeme muset ukončit. Což samozřejmě vůbec se mě nechce. Ale bohužel, nezbývá mi nic jiného. Ještě tady opravím toto. Protože je to taky strašně nevzhledný. Tak, tady vyrobím dveře, nevím, jestli tam půjdou placenout teda. Jo, nejdou tam dát, takže já to budu muset zničit. Ach jo. Každopádně, lidičkové, můj zlatý, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se určitě u dalšího dílu. Doufám, že vás to baví a že je to třeba i pro vás nějakým způsobem zajímavý, že jsem to začal hrát. Protože jestli ne, tak to napište do komentářů a já se tím už nebudu zabývat. Těžko říct. Ještě nám začala krásná hudba. Takže ještě jednou, mějte se krásně, skládejte básně a zatím čau.